Hej, hoši, a pamatujete si takový ty vtípky? To byly takový vtípky, takový hospodský vtípky, ale měli tam cecky, oni se nějak jmenovali, ty vole. Takový český, byly tam vždycky kozy, trnky brnky, ty vole. Trnky brnky, ty vole. To je klasika, z toho jsem byl taky nejvíc vyndanej, hochu. Nemůžu ukázat, aby tam byly nějaký kozy, ale jako... Trnky brnky, to je hodně klasa, bráško, jako. Jsem měl hochu, fascinovaný jsem z toho byl. Jsme zoomři a jsme na to hrdí, vy boomři za straní. Co je to časopis? Já dneska jsem potkal týpka, ale normálně se mi to líbilo. Já nevím, jestli to jako někde ukrát nebo něco, to ne, o tom pochybuju. Potkal jsem týpka, dneska se mnou fotil a měl normálně v krále. Líbí se mi to, líbí, vole, já to jakoby uznávám. Potkal jsem cápka, který měl, má si koupil časopis Druhá světová válka, šlo vidět, že ho to třeba baví, že ho to zajímá, víš, jako šel si koupit časopis, má fyzický časopis. Jenom si přečteš na netu a on třeba kupuje nějaký, víš, nebo někdo má domů objednaný, třeba nevím, Enigmu, to byl dobrý časopis, že někdo si rád jako fyzicky veme do ruky ten časopis, jako knihy jsou skvělý a ty se o těch časopisech, že někdo má třeba předplacený roční domů, ty vole, nějaký časopis a baví ho to, víš co, na hajzlu si prostě vzít časopis, vole, nesvítí ti to do ksichtu, ty vole, nevybije se ti to, víš co, časopis, vole, hele, dřív ty vole Kačera Donalda s hračkou miloval jsem, potom jako časopisy jsem valil, měl jsem rád, ty vole, ABC jsem měl taky rád, ale srali mě tam ty skládanky papírový, to jsem nechtěl, já jsem chtěl hračku. To je něco, kde se píše o času, časopis, ne, to je jakože časopis, že je na něm nachcáno v různých časech, víš co, podle toho, kdy ten časopis najdeš, tak je v něm nachcáno prostě. Pis je chcánky, že někdy voní časopis jak chcánky. Kačer Donald s hračkou, to bylo fakt bezkonkurenční, vždycky jsem se na to těšil, no. Kačer Donald, nejzábavnější časopis na světě, pozdáva tady, tentokrát se svítícím přívěskem na klíče. Můžeš si vybrat jeden ze čtyř, to prostě musíš mít. Tak kámo, svítící přispěv... Ty pičo, tohle si pamatuju takový ten telefon, jak vůbec tam nešlo nic mačkat. Jako hochu, sorry, jako svítící přívěšek a běžím, nahned. Jakmile to svítilo, vole, nebo něco, totálně vyndanej, jsem z toho byl úplně absolutně totálně v piči, jochu. Miloval jsem tady ty věci. Ty vole, to je doba, mám tady ty nostalgie, jsem rád za tu dobu, že jsem to zažil. Město zaplaví dinosauři, to vypadá na velký průšvih. Takové... Už nějaký novodobí. Obludy vyskrotil snad jen hypnotizer. V novém čísle časopisu Kačer Donald najdeš daleko víc. Příběhy, hlavolamy, zábavu a úžasné hypnotické brýle. Navíc soutěž o rodinný víkend v akvaparku. Jedna vstupenka zcela zdarma pro každého, kdo si ji složí z tohoto a příštího čísla časopisu Kačer Donald. Take my money. Dneska máme takovou holčičí challenge. A co se dneska holky bude dít? Poslouchejte pozorně. A já vysvětlím pravidla, protože holky ani neví, co se dneska přesně bude dít. My tady máme kolo štěstí a máme tady... Rodiče. Chápu, že děti jsou by youtuberky, no. Jako je, vždycky byly nějaký dětský hvězdy, no. Jako, proč ne? Ty vole, hoši, bacha, máme tady donate battle, pičo, jak za starých časů. Ako známý přehazuje kluky o 21 korun. Ako známý se stává top donátorem tohoto večera. Gratuluji. Nevyhráváš nic, ale děkuji. Hele, YouTuber je hust, jako YouTube je hust. Je hustej, tady je takových válů prostě. Tady je tolik lidí, vole. Takových magorů, jak jsem já prostě, ty vole. A takových masličů, to je hrubý. Hele, já, jako samozřejmě, ty děcka chcou být youtuberky, víš co, ale ty rodiče se v tom angažujou a jsou takový manažerky, víš, a jsou prostě z toho chceme love, každý chceme love, jebe lidem z love. Koukni, jak 14 zkouší Godovi. Ne, děkuji, nech si ban, ty vole, what the fuck. Jako, ať to zkoušej, vole, jo, to je v pořádku. Si klidně zkoušijou kondomy, je to ochrana a měli by se to naučit. Ale nevím, jestli by to měli natáčet na YouTube, jako úplně, jo. Tím si nejsem pej jistý. Leoši Mareši, myslíš, že bys měl dostat ban? Řekni jediný důvod, proč jsi neměl dostat ban. Chci slyšet od Leoše Mareše.cz tady v chatu. Slyšet jeho důvod, aby nedostal ban. On má ban už, aha. Paul Bulva! Paul Bulva!
DJ Bob Prime to přehodil ještě vejš. Vy jste mi zaplatili naftu do Prahy zítra, dík moc. Já vím, že byste chtěli nějakou videohru už, ale já si zahraju, já mám teďka. Zítra jdu do Prahy doktorovi, v úterý jdu k očnímu doktorovi, ve středu na trénink do posilovny a já chci mít prostě jakoby klid, jakoby chci si pak sednout a si to Last of Us, takže vo víkundu ho začneme. Doufám, že teď nemá vycházet žádná jiná videohra a vo víkundu ho započneme. Hele, jdu poprvý do posilky, protože teďka mi prostě mám od Lukáše Roubíka doporučeno, že bych měl posilovat, že je to pro mě efektivnější než chůze, že jen tak chodit prostě, že chůze je v pořádku, ale co se týče hubnutí, tak potřebuji prostě zamakat, potřebuji jít do posilovny, protože jen tak doma s jednoručkama mě prostě nepomůže moc, takže mi doporučil posilovnu, já jsem si našel jinou blíž a doufám, je tam takový mladší trenér, ale doufám, že bude vědět, jako co má, co jako, jak cvičit, to je to nejdůležitější, já mám jako jídelníček a všechno pořešené, já potřebuji, aby na mě jenom dával jakoby pozor při tom tréninku, aby mi řekl, co mám dělat, jak mám tahat, jak mám, vole, víš co, hlavně dával na mě pozor, abych si natáhl šulina nebo něco. A jak dlouho to vydrží? To je moje věc, kámo. I kdyby mi to vydrželo týden, tak tam prostě jdu. To v pohodě. Jako hele, i kdybych to nevydržel, tak ti potom může být hovno. Víš co, to jako řeknu úplně upřímně. V pohodě. I kdybych to vydržel, vole, jeden trénink, tak ti potom může být koňský čurák, úplně macatej, koňský nabubřelej, prokrvený čuráček. Zkusím to a doufám, že se mi to bude líbit, protože se na to těším. Mladý a hezký trenér, MDJ, vyfotím ti ho, když tak ti domluvím schůzku. V pořádku, myslím, že bude otevřený tomu. Doufej, že bude otevřený, že ti nezavře bránu. Agresoris. Hele, bráško, já nejsem právě že vůbec agresivní, ale nenechám si už líbit prostě furt keci a nebudu se furt obhajovat do piči. Víš co, furt dokola, vole. Jsem tlustej, pičo. A to jestli to poseru zase za týden, to je pičus! To jestli to poseru za týden, může tady lidem v chatu být úplně hovno, víš co. Víš co, já se furt obhajuju, furt jsem na všechny klidnej, kámo. Věděl by streamery, že se serou s lidma jak já. Já se kolikrát snažím lidem všechno vysvětlit, snažím se říct, proč to říkají, proč dělají tohle. Já, vole, už se s tím nebudu srát, pokud se mnou máš prostě problém, vole, nebo furt řešíš, jestli to vydržím nebo to nevydržím. Ano, mám, vole, slabou vůli, ale i přes tu slabou vůli, vole, kurva, se snažím už 2 roky prostě zvednout a, vole, něco dělat. Odebírat si od huby hovna a vydržím to vždycky, ale pak to skurvím. Takže ty nevíš vůbec, vole, co dělám, i když vypadám furt špekatěj, vole, a jsem špekatej. Tak, vole, keci typu, že to za týden poseru a skurvím. Co máš takový otázky? Vymrdej se na ty otázky, tak to skurvím, je ti potom hovno. Mě ber jako namyšlený kokota teď, protože víš co, musíš brát to, že ty nějak zareaguješ a já nějak zareaguju. Takže já si nemyslím, že jsem nějaký jebnutý. Já jenom reaguju na to, jak ty mluvíš se mnou, tak já mluvím s tebou. Takže zítra mě vemou krev. Hej, se mnou mají strašný problém s krví, vole. Někdo má žíly, pičo, jak heroinové. Je, prostě nic. Paní doktorka vždycky vůbec neví. Je, prostě nemám nic. Prostě nenajdeš. Říkám, nemám žíly. Musíte mi to vzít z jazyka. Ona, tak to zkusíme, no. A jako někdy ty vole profíci to dají prostě a někdy mě berou krev tady, no. Já se vždycky na krev musím dívat. Nemám to rád, ale dívám se na to. Jakoby nedělá mi to dobře, ale musím se dívat na to, jak to teče ta krev. Jestli to chápeš. Já prostě nemám rád, že mě berou krev. Nebo prostě nemusím to jako, ale musím se na to dívat. Si musím to mít pod kontrolou. Dívám se na to. Vůbec se mi to nelíbí. Si řeknu, ty vole, mám to nějaký tmavý, ne, tu krev, ty vole. Ale musím se na to dívat. Ale daruješ, ne, já bych omdlel, hochu. Můj kámoš chodil na plazmu a tak. Respektuju lidi, kteří darujou a tak, jako že se snaží pomoct, no. To vám dostupečně, to nevadí, vždy otočím hlavu. Mě to taky nevadí, mě nevadí ten pich, ale mě vadí vidět tu krev. Mně se nelíbí, hele, mně se někdy zamotá hlava, jak. Nevím, jestli to je tím, že mě jako bere víc krve, se mi zamotá hlava, nebo se mi zamotá hlava z toho, že vidím tu krev, ale mně to jako není nějak extra špatný, ale jestli nějak vnitřně, víš, se nějak vyschýzuju, jestli nějak vnitřně se jako... Víš, jako nevadí mi to, ale zamotá se mě z toho hlava. Já nevím, jestli to je tím, že mě jako odebere tu krev z těla, jestli nějak sníží tlak chvilu nebo něco. Mně ten fik příjemný. No mě jako příjemný není, ale to něco, hele, někdo se těch jehel fakt strašně bojí, jo. Jako respektuju doktory všechno, ale taky mi není příjemný, vole, když do mě, vole, když mě berou krev a píchají tě. No, ale někdo má prostě fakt panickou hrůzu z jehel, jako hele, kdyby mě měli píchnout takovouhle mrdu někam, tak jsem taky úplně v píči z toho. A jako braní krve mě jako nějak nebaví, no. Žíly nic neteče, to se stává víckrát, no, že mě musela takhle v té žíle jako rejpat, tak to trošku bolí, to jako bolí, to jako jen, není to příjemný, vole, není to něco jako, jakože to napíchla a nevalilo to, tak musela jako takhle hejbat tam tou, víš co, tou jehlou v té žíle nějak, tam úplně olevala, tak to nějak nevalilo. Se nachcat bez tebe hry. I'ma kill one verse, that alone, I'ma prove him wrong. It's okay, sonny, if you don't make money, the cash gon' fade, or the thieves gon' rob. Either way, it's a problem, y'all. The game's so twisted, better check the linguistics. I've been a friend, hit the frame, but they gon' miss it, cause they hate